Dobrý večer, vážení přátelé. Já se hlásím ze studia Beta, i když původně měl vysílat Zdeněk Chytra ze studia Berlín, ale z technických důvodů to nešlo, takže je připojený pouze na Skypeu, takže o pořad nepřijdete. Takže Zdeňku, vítej a přeju ti dobrý večer a jsem rád, že jsme to dali dohromady aspoň tak, že vysíláme ze studia Beta. Vladimíre, já tě moc zdravím. Vím do studia Beta, moc ti děkuju za tu rychlou reakci vyřešení toho technického problému a jsem strašně moc rád, že spolu po, řekněme, delší době opět vysíláme. Já jsem se na dnešní vysílání hrozně těšil a zdravím samozřejmě také naše posluchače. Já jsem na tom stejně. Takže Zdeňku, ten scénář je stejný. My jsme se tady dohodli, že uděláme společný pořad o našem lítiu, o těžbě zlata a o ekonomice. Ty máš něco připraveného, takže ano. Teď to uvoď, nebo uveď a já se potom připojím, když tak. No určitě se připojíš, protože já jsem si tě právě, řekněme, vybral pro vysílání z toho důvodu, že lítium bude v krátké budoucnosti obrovský téma, a to hlavně a zejména pro Českou republiku. A já to trošku přiblížím. Ono jedním z velkých cílů globalistů je přechod k uhlíkové neutralitě, a to do roku 2050. To už si myslím, že posluchači v povědomí trošku mají. Potom k dosažení tohoto cíle využívají samozřejmě agendu 2030 pro udržitelný rozvoj a snaží se i o ten velký reset. Například taková Francie již před 5 lety ohlásila přechod jen na elektromobily, a to do roku 2040. Samozřejmě tam potom vozidla se spalovacími motory mají ve Francii úplně skončit, abych to upřesnil. V tom roce 2040 už je Francie nemá nebo nebude registrovat. V plném proudu je potom ale i rozmach solární elektrické energie, kde samozřejmě zcela překvapivě v uvozovkách přebírá dominantní postavení právě Austrálie. No a aniž bychom si to dnes možná ještě pořádně uvědomovali, tak transformace automobilového průmyslu ze spalovacích motorů právě na ten elektrický pohon a rozmach solární elektrické energie může znamenat pro Českou republiku obrovský ekonomický potenciál, a právě to díky ložiskům lithia, která se u nás samozřejmě vyskytují. Bohužel ale, jak je všeobecně známo, tak díky podpisu Lisabonské smlouvy může v podstatě Brusel převzít za určitých podmínek naši národní energetiku, jak se říká, do vlastních rukou, a s lithiem se situace díky katastrofálním krokům vlády Bohuslava Sobotky zdála také dost, řekněme, špatná. A ty, Vladimíre, protože jsi se tomu lithiu opravdu velice důkladně věnoval, tak já jsem moc rád, že si dneska o tom budeme povídat. Tak možná by bylo dobrý, kdyby si posluchačům třeba připomenul, jak to s tím lithiem je, kolik ho máme a jak vlastně to probíhalo, celá ta kauza. Tak celá ta kauza s tím lithiem opravdu ji rozvířilo Svobodné a rádio v roce 2017, protože jsem dostal informace od tehdejšího představitele města Cínovec. Tak jsem se tím začal zabývat. Máme třetí největší naleziště lithia na světě. Máme třeba mnohonásobně větší naleziště u toho Cínovce než celé Spojené státy. Největší naleziště Cínovce jsou vysoko v horách v Chile, kde je velmi špatná dopravní situace, tam by se museli dělat lanovky a tak dále. A další ty nálezy jsou ještě různě. My jsme třetí největší na světě a máme to velice přístupné. Samozřejmě toho se chytli ještě předtím, než se to zveřejnilo,
tak se toho chytli Australani, byla to australská firma EMH, která si tady zadrápla českou firmu Geomet, která prováděla za peníze státu, protože to byla státní firma, tak prováděla geologický průzkum toho naleziště lithia právě v té oblasti Cínvaldu, teda Cínovce. Tam máme ten problém je dvojího druhu. Za prvé, tam se těžil cín, proto se to jmenuje Cínovec, a jsou tam ohromné haldy vytěžené zeminy, která obsahuje samozřejmě to lithium. A na to lithium požádal stát o vytěžení miliardář Janeček a dostal to. Takže není pravda, že bude těžit ze země, on bude jenom v podstatě těžit to lithium, které je v těch haldách, co tam zbyly po těžbě cínu. A navíc to nebude těžit ani ten Janeček, on dostal povolení k tomu, které cyklaci těch hald, k té těžbě z těch hald. Znova to je velice důležitý z těch hald, tam jsou ohromné haldy. A on to prodal za těžký peníze zase nějaké cizí firmě. To nás až tak bolet nemusí, protože to byl odpad de facto z té těžby toho cínu. A není to tam, tam to je zhruba asi 2% toho cínu, který by jinak byl v té zemině. Ale v tom podloží, v té zemi, tam je ohromné množství. Odhadovaný výtěžek byl mezi 2 až 4 biliony korun. 2 až 4 biliony korun českých po vytěžení. Byl to hrubý zisk, to znamená, že se do toho nepočítali. Zkrátka, za kolik by se to prodalo? Ano. A byly ty ceny, Zdenku, v roce 2015. To znamená, že za těch 6 let cena lithia vzrostla a vzhledem k tomu, co jsi říkala, co ještě budeš říkat, tak ta cena toho lithia poroste daleko a daleko, daleko víc a výše, takže ten zisk se možná bude ještě zvyšovat. No a protože Australani chtěli mít to všechno pro sebe a nedostali by pravděpodobně to předběžné povolení k těžbě, to už měla ta firma, česká firma Geomet, která tam, znova opakuju, na české náklady českého státu prováděla dlouhodobě geologický průzkum, aby zmapovala velikost a mohutnost toho ložiska. Jenom upozorňuji, že 2/3 toho ložiska jsou na českém území a 1/3 toho ložiska lithia je už na území Německé republiky. A co udělali tě EMH, ty Australani? No, samozřejmě koupili si firmu Geomet. A tím, že si ji koupili, tak v podstatě ji ovládali. Ta firma existuje a existovala, ale oni ji ovládali a přešla de facto na ně to povolení k těžbě. Znovu opakuji, než se začne těžit, musí dát povolení k těžbě Báňský úřad České republiky, hlavní kancelář Báňského úřadu České republiky. Záleží jenom na této instituci, jestli se někde něco bude těžit. Od písku počínaje uhlím a já nevím, uranem. Zkrátka, jakmile tam provádí se těžební činnost, musí mít povolení k těžbě. Zatím to povolení vydáno nebylo, dozvíte se potom víc. Teď my jsme se tohleto všechno dozvěděli a navíc jsem se dozvěděl, že český stát za vedením Bohuslava Sobotky vyjednal, a on to považoval za velmi dobrý výsledek, že ta firma EMH, která tam bude, ta australská, takže nám bude dávat 13% ceny z prodaného vytěženého lithia. To je směšný. Ale ono to je, Zdenku, ještě horší. Oni už měli naplánováno to, co se dělo celá léta ve Venezuele a kvůli čemu Venezuelčané před lety
nebo Venezuelané před lety zvolili za prezidenta Hugo Cháveze. Hmm. Protože tam americké firmy těžily ropu a dávali Venezuelanům Venezuele jako státu také 3% z prodané ropy. No ale jak to udělali? Ta těžební společnost americká, a je to tak běžné všech koloniích, ano, si udělala svoji vlastní dceřinou společnost, té prodávala tu vytěženou ropu téměř za barterovou, teda za výrobní cenu se ziskem asi 1-2%, a z toho odváděli ty povinné procenta té venezuelské zemi. A protože to prodávali prvnímu, který to koupil, z vlastní dceřiné společnosti. No a ta vlastní dceřiná společnost to potom prodávala s 200% nárůstem ceny, to znamená za tržní cenu. Tímto způsobem se vykrádá v podstatě nerostné bohatství všech zemí, které jsou kolonizovány, ať už ekonomicky, anebo přímo. A něco podobného měla v plánu ta australská firma EMH. Ta firma EMH, to je firma, která, to jsou jenom právníci a manažeři a nic nevyrábí, jenom takhle skupuje firmy a vydělávají peníze na tom, že skupují firmy s povolením těžby. Po světě různě. Konkrétně třeba i v tom Chile si koupili nějakou firmu takovouhle. No a my jsme se to dověděli, nebo respektive já jsem se to dozvěděl na zoufalý dopis představitelů Cínovce, který ani tohleto všechno nevěděl, ale hlavně se obával toho, že tam bude totálně zničené životní prostředí, kamionová doprava, vlečka a takovýhle věci. No a tak jsme se o to začali zajímat. No a když jsem se to dozvěděl a vyvolil o tom pořád, tak se mě objednali do rádia tehdejší místopředseda KSČM Josef Skála a předseda SPD Tomio Okamura. A když jsme měli tady společný duel, byl to pořad o něčem jiným, o politice, o tom, jo, postoj levicové a pravicové strany. A teď si představte, a ty, Zdenku, že potom pořadu 10 hodin večer skončil a byli tady oba dva ti pánové, seděli tady ve studiu, tak jsme šli dolů a tam jsem začal říkat o problému s lítiem. No a zjistili jsme, že to je hrozný průser a to bylo týden před koncem volebního období 2017, to bylo v roce 2017, týden do konce volebního období. Ten den v noci jsme obvolávali všechny své známé poslance, abychom dali dohromady 41 poslanců. A ještě v tom volebním období za Sobotky tak udělali tu mimořádnou schůzi kvůli lítiu. Jeden jediný bod lítiu. Proč? No protože tehdejší ministr obchodu, který tam byl měsíc, v Sobotkově vládě, jmenoval se taky Havlíček, ale nebyl to tenhle ten Havlíček, co je teď viceprezidentem a ministrem dopravy a obchodu, to byl jiný člověk. Ten tam byl dosazen místo ministra obchodu Mládka za Socany, za sociální demokracii, jenom kvůli tomu, aby podepsal s firmou EMH, která už měla ten geomet, memorandum. A Sobotka tehdy říkal, že to memorandum není nic závazného, že to je jenom takovej předběžný, jenomže oni se na to vrhli potom právníci SPD a zjistili, že to memorandum je závazné. Takže my jsme ve 2 hodiny v noci měli pohromadě v ruce 38 poslanců, kteří byli ochotní, byl to čtvrtek, vážení přátelé, v pátek dojet do sněmovny a osobně tam dát svůj podpis pod tu žádost o mimořádnou schůzi. Pak se toho chytil samozřejmě Andrej Babiš a dal to za svoji zásluhu, ale byla to zásluha především KSČM a SPD, protože tyto dvě strany to rozvířily. A já teďka řeknu něco neskromného, já věřím, že to byla zásluha především Svobodného rádia.
protože my jsme to přinesli a my jsme to tady rozvířili tak, že jsme, říkám, do 2 hodin do noci tady schánili ty jak konspiračně spiklenci, ty poslance. Takže ta schůze se opravdu uskutečnila a výnos sněmovny, usnesení sněmovny byl, že zavazuje vládu České republiky, premiéra Sobotky, aby jednal o neplatnosti memoranda s firmou, australskou firmou EMH. Mm-hmm. Pan Sobotka řekl potom, že teda jednal, ale že to je v podstatě nic platné, že to memorandum je závazné. Nicméně tam SPD dalo opět Tomiem Okamurou žádost na přezkoumání a zároveň žádost báňskému úřadu, aby nevydávalo těžební povolení. Protože se dohodlo, že než abychom měli z toho 0,0 nic, takže se to stavební těžební povolení vydat nemusí a že to litium zůstane v zemi. Zkrátka, že se nebude těžit. Jenomže se pracovalo na tom i nadále a popravdě řečeno, nový ministr po volbách, vzešlý ministr Havlíček, teďka já nevím, jestli je z ANO, nebo odkud je, to je mi jedno, zkrátka ten viděl, že to byl velký průšvih. No a tak začal jednat s firmou, která má státní účast, to znamená s ČEZem, kde stát má 51% akcií, včetně zlaté akcie. A ten ČEZ má dceřinou společnost, už měl předtím, ta se jmenuje Severočeské doly. A on jednal a zkoumali ty projekty těžby českého litia. A tak se dohodl s ČEZem a s tou jeho dceřinou společností a zároveň ze společností Geomet, samozřejmě součinnosti s tou australskou firmou EMH, na dodatku smlouvy. Takže tady vidíme, jak Sobotka lhal celému národu, ano, když tvrdil, že to memorandum není závazné, bylo závazné. A nebýt toho vyprovokování té schůze, nebýt ty iniciativy Svobodného rádia, tak bychom místo 1 000 000 000 korun dostali prd. No. A oni, pardon, oni se totiž ty Australani zalekli, protože tam padlo i jedna věc. Pokud nepřistoupíte na dodatek smlouvy, kde to bude trošičku jinak, pro Českou republiku výhodnější, tak sice budete mít díky tomu, že jste koupili tu českou firmu Geomet, právo na těžbu, ale nikdy nedostanete z českého státu povolení k těžbě. To tam může ležet 100 let. Mm-hmm. No a tak ucokli a podepsali dodatek smlouvy. Já teď tady mám otevřené stránky Ministerstva obchodu a průmyslu, kde se uvádí, že ten dodatek smlouvy, a teď prosím cituji, posiluje kontrolu dceřiné společnosti Severočeské doly, dceřiné společnosti ČES a společnosti Geomet a EHM, tak posiluje Severočeským dolům jejich kontrolu nad projektem těžby lítia v Krušných horách. Dodatek o změně akcionářské struktury Geomet psali, že musí schválit valná hromada dosavadního vlastníka EHM, což bylo 27.3.2020 a schválený to je. Tak a teď, co řekl později ministr Karel Havlíček. Teď budu zase citovat. Byli jsme v situaci, kdy jsme ztratili kontrolu nad lítiem, ale ve spolupráci s ČES se nám podařilo takřka nemožné, a to získat nad tímto strategickým ložiskem opět kontrolu. Považujeme to za velký úspěch a oceňujeme přístup ČES i řady českých výzkumných pracovišť, které pomáhaly v odborných analýzách. Tak a teďka tam bude pokračovat další výzkumy ještě, ale tímto teď, vážení přátelé, to nejdůležitější.
tímto dodatkem smlouvy získává ČES, tedy zásluhou své dceřiné společnosti Severočeské doly, 51% ve společnosti Geomet, která má přednostní práva na průzkum a pozor, využití ložiska na Cínovci. To znamená, že řeknu to, zkrátím to, tady to je popisované všechno, ale Česká republika tím, že má 51% Geometu, má 51% výnosu z těžby lithia. Samozřejmě, že by bylo úplně nejideálnější, aby český stát měl 100% z výnosu lithia, ale zásluhou Sobotkovy vlády české sociální demokracie jsme de facto mohli přijít, kromě hloupých 13%, který by ani nebyly 13%. Většinou to dělali ty firmy tak, že fakticky tomu státu mateřskému s tím nalezištěm platili 3%. Jo, těmi dceřinými společnosti v podstatě to kleslo, oni tam sice uváděli 13%, ale když to prodávali tak lacino své dceřiné společnosti, no tak ten třeba konkrétně Venezuela měla 3% jenom z toho. A tak to chtěli udělat s námi. Takže nebýt té iniciativy a hlavně potom bombardování interpelací SPD, která kvůli litiu několikrát interpelovala, několikrát tam řvali, tak dostaneme aspoň 51%, to znamená víc než polovinu toho výnosu. A znova opakuji, v roce 2015 to bylo odhadované na 2 až 4 biliony korun ta výtěžnost. Tak a tady oni tam provádějí teďka v současné době výzkumy a samozřejmě, že se tam uvažuje o těžbě, ale nejdřív se musí ta těžba vytěžit zkušebně a to laboratorně vyzkoumat ten účinek toho lithia, protože podle toho prvotního výzkumu firmy Geomet má Česká republika jedno z nejlepších kvalitních litiových nalezišť na světě, protože ty litiové naleziště v Chile a ještě potom jsou někde v Jižní Americe, to litium nemají tak čisté jako my. V podstatě to je unikátní, světový unikátní ložisko litia. A tady v podstatě bude ještě potřeba se dohodnout s německou stranou, protože německá strana tam má třetinu toho naleziště, tak aby se ta těžba koordinovala a někdo dá dohromady. Takže pokud to situace dovolí, tak se počítá s tím, že by se mohlo začít příprava k těžbě, to znamená ta infrastruktura a tak dále, někdy v roce 2025. Takže od toho posledního, co jsme se bavili o lithiu, a to znamená bez této informace, je to potěšující zpráva, Zdenku, protože aspoň budeme mít teda o něco víc než polovinu toho výtěžku pro sebe, teda pro náš stát. A jestliže tady bude opravdu veliká hospodářská krize, tak když budeme počítat v cenách z roku 2015, že by to bylo, řekněme, průměrně 3 biliony korun, no tak bychom měli 1,5, o něco víc než 1,5 bilionu korun z této těžby. Ano. Takže to by nám moc pomohlo. Ano, a to je právě důvod, proč já jsem o tom chtěl vlastně začít mluvit a proč to považuji za důležité znovu tohleto téma otevřít. Ono totiž to lithium, jak jsem na začátku říkal, bude hrát do budoucna zásadní obrovskou roli a byla by opravdu pro nás ekonomická katastrofa, kdyby jsme o něj přišli a nebo kdyby, jak u nás bývá zvykem, ho skorumpovaní politici někomu za úplatek vlastně přenechali, tak jak se o to pokusil Bohuslav Sobotka. Já jenom připomenu, že vláda Bohuslava Sobotky
v roce 2015 přijala vůbec šílenou spoustu právě naprosto zásadních věcí, které nás jako Českou republiku velice poškozovaly a poškozují, ať už je to celá ta slavná agenda pro udržitelný rozvoj, tenkrát chtěli taky přijmout, nebo ne přijmout, ale podporovali ten Dublin 4 a podobné záležitosti. Takže Sobotkova vláda za mě jedna z nejhorších vlád, co kdy vůbec jako Česká republika měla. Ale já bych se chtěl jenom ještě dostat trošičku na začátek a vlastně osvětlit našim posluchačům, proč to lithium bude tak důležitý a kdo jsou, řekněme, takový ti globální hráči, který v souvislosti s tím lithiem jsou spojení, protože to je Austrálie a je to hlavně i Francie. Ve Francii bývalý ministr životního prostředí Nicolas Hulot, který teda potom odstoupil kvůli skandálu, on oznámil projekt při představení nového klimatického plánu, a to v roce 2017. Francie doposud ve svém zákoně o energetickém přechodu stanovila snížení emisí ve srovnání s úrovněmi z roku 90 o 75%, a to do roku právě 2050. Francie by potom měla být do roku 2050 klimaticky neutrální. Země chce splnit svoje závazky podle Pařížské dohody o klimatu a díky tomuto projektu by podíl, a teď poslouchejte, jaderné energie mohl v roce 2025 klesnout na 75%. A uhelné elektrárny ve Francii, které v současnosti stále vyrábějí zhruba 5% elektřiny, mají být do roku 2022, teda do příštího roku, uzavřeny. Jakým způsobem nebo jak daleko oni tam s tím postoupí, to se mi zjistit nepodařilo, ale tohleto je ten jejich plán a je jasný a evidentní, že jakmile oni vypnou jaderný elektrárny, tak budou muset přejít na jiný způsob. A ten způsob je samozřejmě ekologický a jsou to právě hlavně ty, řekněme, ekologické zdroje energie, jako jsou ty sluneční elektrárny a ty větrníky a tak dále, a tak dále. Tady je ještě nutný podotknout, že k těm slunečním elektrárnám je potřeba obrovské množství litiových baterií. To hraje naprosto zásadní roli a já se k tomu dostanu v souvislosti za chvilku právě s Austrálií. Samozřejmě ještě stojí tady za připomínku, že bývalý americký prezident Donald Trump Pařížskou dohodu vypověděl, no a zastavil samozřejmě i financování Světové zdravotnické organizace WHO, ale to se dnešního tématu netýká. Podle plánu francouzské vlády mají lidé s nízkými mzdami potom dostávat bonus za výměnu svého starého vozu se spalovacím motorem za jiný ekologičtější model. Výrobci automobilů by měli být vlastně povzbuzováni k tomu, aby inovovali a stali se lídry na trhu v oblasti ochrany životního prostředí. My to v podstatě sledujeme ten trend už několik let. Až dosud byla potom daňová zvýhodnění k dispozici pouze pro dieselová auta. Ne, tedy hovoříme o Francii, ne jinak tomu bylo i v Německu. No a pokud dojde v následujících letech k utlumení výroby aut se spalovacími motory a vzrůstu výroby elektromobilů, potom se Česká republika nejen díky lithiu, ale i díky jaderným elektrárnám právě dostává do velice výhodné pozice. Jo, díky útlumu těch jaderných a uhelných elektráren na západě nebude prostě a jednoduše dostatek elektrického proudu, který bude potřeba k nabíjení baterií těch elektromobilů. A lithium a jaderné elektrárny jsou
prostě bohatstvím, kterým Česká republika disponuje a které by si měla za každou cenu jednoduše udržet. To je prostě nesporný. No a co se týče Austrálie, tak Světové ekonomické fórum nyní vydalo článek a ten mi přišel dneska newsletterem, který od nich odebírám, ve kterém se snaží vyvrátit dva mýty. Jedním z těch mýtů je přerušovanost v dodávkách solární elektrické energie, tedy to, že vlastně ta elektrická energie není, jak bych řekl, jako kvalitní. A druhým, že je přechod na tento typ energie příliš nákladný. No a potom v tomhle tom článku se přímo píše, je pravda, že sluneční energie se vyrábí pouze tehdy, když na solární panely svítí slunce. Stejně tak je větrná energie závislá na přílivu a odlivu a proudění vzdušních proudů. Samotný objem obnovitelné energie, který se nasazuje, schopnost delšího uchovávání této energie a sladění poptávky s nabídkou pomocí softwaru však vytváří vyváženou síť. Ono jde o to, že ten jejich plán, jak samozřejmě zabránit těm výpadkům toho proudu díky těm solárním, řekněme, elektrárnám, tak oni chtějí, a to právě dodala francouzská firma, kterou za chvilku zmíním, pomocí softwaru ovládaného na dálku, takového chytrého softwaru, který by hlídal tu přenosnost nebo ty dodávky té elektrické energie a v podstatě by softwarově pomocí toho programu vyvažoval ty výkyvy v té elektrické síti, aby nedocházelo k těm výpadkům. Takže to je jenom pro vysvětlenou. No, ale ve vztahu k lítiu je pro Českou republiku potom zásadní následující zpráva. A znovu cituji. Podle agentury Bloomberg NEF se hustota článků litium-iontových baterií téměř strojnásobila a náklady se za poslední desetiletí snížily údajně o téměř 90%. Já jsem se díval na ceny před vysíláním na ceny těch solárních nebo těch baterií litiových těm solárním panelům, co se prodávají a nějak jsem si dvakrát teda jako nevšimnul, že by nějak ta cena tam šla razantně dolů v porovnání s posledními lety. Samotné obnovitelné zdroje energie ve stejném časovém rámci poklesly až o 82%. Další zdokonalování výroby i skladování bude i nadále snižovat náklady, čímž bude energie z obnovitelných zdrojů pro spotřebitele ještě atraktivnější. Tady je důležitá ta zpráva o té hustotě těch článků litio-iontových baterií, protože to je vlastně důkaz toho, že ty litiové baterie prostě mají budoucnost, oni s tím počítají a to litium zkrátka a dobře potřeba bude. Samozřejmě potom, ale jakým způsobem se tyhle ty baterie budou likvidovat nebo recyklovat a do jaký míry to bude mít do budoucna ekologickou zátěž, tak to jsem se zatím nikde na tom fóru nedozvěděl. Ale pokračuju dál, protože do solární energie a vývoji a produkci elektromobilů samozřejmě investoři vložili neuvěřitelné finanční prostředky a tady je naprosto jasný, že dojde k dalšímu rozvoji oblastí, kde se používá litium. Česká republika díky svým ložiskům a svým jaderným elektrárnám, jak už jsem říkal, může během několika příštích let ekonomicky posílit takovým způsobem, že se to a to opravdu bez nadsázky, může stát jedním z nejbohatších evropských států. To ale pouze tedy za předpokladu, kdy tyto své zdroje správně využije a nenechá si je vzít
díky těm skorumpovaným politikům a za předpokladu, že se nestaneme součástí ekonomiky zúčastněných stran a oběhové ekonomiky tak, jak plánují právě globální elity v rámci velkého resetu. A Vladimíre, ty si dobře, nebo já jsem moc rád, že ty si řekl, zmínil vlastně tu cenu nebo tu částku ohodnocení toho lithia, který se u nás nachází, protože si myslím, že se svým tvrzením potom nejsem moc daleko od reality. Ano, ale to byly ceny, které jsem uváděl. O, pardon. Tak to byly ceny z roku 2015, takže od té doby se ty ceny zřejmě změnily. Já bych chtěl jenom malinkou přípodotek k tomu našemu jadernému programu. Ono pro nás by neznamenalo, kdyby od nás třeba Němci jako berou teď, tak u nás by neznamenalo, že bychom vydělávali na ty elektrické energii. Protože dneska to je tak, já tady měl už dvakrát a zase s ním počítám s velikým nebo s jedním z největších odborníků, který pracuje a přednáší na vysoké škole, inženýrem Hinkem Beranem. A ten nám tady jasně vysvětloval, že zatímco my platíme Němcům, mluvím o Němcích, protože ty neberou od nás nejvíc elektriky, ale oni Rakušani, tak my platíme náklady na ten přenos, protože máme takhle blbě udělanou smlouvu. Ano. A my máme tím pádem mnohem vyšší cenu za elektrickou energii, než mají Němci. A oni to můžou mít nižší, protože neplatí ty náklady za ty přenosy. Jo, takže pokud bychom my potom těma jadernýma elektrárnama, když i Dukovany jsou teďka problematické, protože tam probíhají hádky, ty se musí rekonstruovat, ty Dukovany, aby mohly fungovat bez problému, jako fungovaly bez problému do roku 2050. A nejlepší nabídku dal Rosatom, zaprvé, protože to je technologie, která je ruská, jak v Temelíně, tak v Dukovanech, je bezproblémová a teďka oni samozřejmě prosazují Westinghouse, který není tak dobrý, ale to je jedno. Takže s tou jadernou elektrikou nebo energií předávanou těm Němcům to nebude až tak pro nás moc výhodné. To by musela opravdu ta vláda tvrdě šlápnout na ty stávající smlouvy, aby si i německý odběratel, pokud bude brát elektriku od nás, za tu přenosovou soustavu taky platil. Ano. Protože zatím to platíme my Němcům. Ano. Naší cenou za elektriku. Mhm. Já myslím, že to je tak v roce 2017, tuším, i vyšel článek, myslím, na Novinkách, kde dokonce jsme museli opravit někde na hranicích přenosovou soustavu a zmodernizovat ji. Tam to stálo šílený peníze a vlastně to koresponduje naprosto s tím, co ty říkáš. A ještě jednu věc bych chtěl připomenout, právě nedávnou událost, a to tu, co se stala v Rakousku, kdy jim tam vlastně téměř zahrozil blackout, on potažmo zahrozil v celé Evropě, a my víme, že Rakušani jsou tou ekologií přímo posedlí. Pamatujeme si na ty demonstrace na hranicích kvůli Temelínu a jak proti tomu bojovali. A teďkon najednou, když došlo k tomu výkyvu tam u nich, tak jim byl proud z naší české jaderné elektrárny dobrý. Jo, takže i toto je důkaz, jak je prostě naše energetika důležitá nejen pro nás, ale i pro celou Evropu. To je jasný. Já bych ještě připomněl to, co se stalo v zimě třeba ve Švédsku, kde hrozilo, kdyby opravdu
nenakupovali energii z jádra od Francouzů především, ale i od nás. Takhle ještě se vrátím k tomu, jak si říká, že hrozil v Rakousku a v celé Evropě blackout. Mm. Tam se jednalo o 8 vteřin. Ano. V rámci 8 vteřin rakouští a naši hlavně energetici museli tu soustavu, oni na to mají algoritmy a softwary, tak to zachránili. Takže kdyby nebyli tak, v podstatě kdybychom my neměli kam šáhnout, to znamená urychleně tam pustit víc proudu, no tak by ta Evropa byla blackoutu. Ale chtěl jsem říct Zdenku jinou věc. Uh-huh. Ve Švédsku jim napadl hodně sníh, to znamená zapadaly jim sluneční elektrárny, ty fotovoltaiky, uh-huh. A ano. Byl mráz a přestal jim foukat vítr. Uh-huh. Přestal foukat vítr i v Německu, v tom severu, kde mají hodně těch větrníků. Uh-huh. A najednou už se začalo uvažovat v těch severských zemích, že se budou muset celé bloky vypínat, včetně topení. Jo. Z toho jasně plyne, že tato obnovitelná energie... Jo, a ještě jedna věc. Švédové to vyřešili nakonec tím, aby nemuseli vypnout tu elektriku, že urychleně nastartovali odstavenou dýzlovou elektrárnu. Aha. To znamená, že oni tam navezli ale naftu, tam jsou naftový kotle a tím strašlivě neekologickým fosilním palivem čmoudilo to tam jak blázen, no ale museli topit a svítit, tak nastartovali dýzlovou elektrárnu, kterou už předtím odstavili. Mm. A jestliže budou Francouzi odstavovat, Francie je země s největším počtem jaderných elektráren v Evropě. Ano. A jedním z největších na světě. A jestliže začnou Francouzi odstraňovat ty jaderné elektrárny, tak to bude nejenom pro ně, ale i pro celou Evropu velký problém, protože zatím se ty výkyvy a rychle nastartování můžou právě tou jadernou energií doplňovat. A pokud to odstavějí, tak jako nejvíc operativní, aspoň tak to říká ten odborník Hynek Beran, jsou ty vodní elektrárny. Protože tu buď, když je přebytek elektriky, vodu pustějí mimo turbíny, nic se neděje, je málo elektriky, pustějí to přes turbíny a už to hned jede. Ano. A Rakušani jich mají nejvíc, samozřejmě mají na to taky podmínky. Ale tohle to všechno, oni vědí, ty energetici, a proto, a tomu se vracím k tomu původnímu tématu, se úsilovně pracuje na tom, aby se ta elektrika z těch obnovitelných zdrojů dala co nejvíce skladovat. Ano. To znamená, že oni se vyvíjejí speciální litiové baterie, které by byly nějaké ohromné, s kapacitou šílenou, že by se tam ta energie ukládala, když jí je přebytek, a když by neby, tak se to potom pustí do sítě. Proto je to litium tak důležité a proto se ti Australoni mohli přetrhnout, aby v tom Chile i přes ty nepříznivý morfologické okolnosti tam uvažovali o těžbě toho litia. Ano, ano. A jinak malá pozornost, jenom podrobnost. Celé Spojené státy mají jenom asi 13% českých zásob litia. Mm-hmm. No, tak to je... My jsme třetí největší naleziště vůbec na světě. To je neuvěřitelný potenciál prostě, ano. Který my máme. Mm. Teď se jedná o to. A teďka mi řekni, Zdenku, vrátíme se ještě k tomu. Mm. Promiň. Umíš si představit, jak by s tímto majetkem, s tímto pokladem naložili Piráti, kdyby byl Bartoš premiérem? Tak to si dokážu představit zcela úplně. Ty by ho okamžitě, ty by ho darovali a ještě by poděkovali, že si to lítium vezmou. Ano. Ty by ještě poděkovali a pod to by napsali moto za záchranu planety a klimatu. Přesně, jo? Tak. Ano, jo, ano. Takže samozřejmě to je, já mám úplně husí kůži, jenom když slyším název Piráti,
protože já si nedokážu, nebo já si teda dokážu představit, co oni by provedli i v dalších oblastech. Jo? Takže před Piráty prostě varovat, varovat, varovat. Ano, ano, ano. Já se omlouvám, že jsem ti do toho skočil, to povím, ne, to se vůbec nic neděje, to je naprosto v pořádku. Já tady mám ještě právě ale tu souvislost té Francie s tou Austrálií, tak, která právě posluchačům přiblíží, proč možná ti Australani po tom českým lítiu tolik toužili. On totiž to ten článek, který mi přišel e-mailem od toho Světového ekonomického fóra, se odkazuje na jiný článek, který píše o tom, že francouzská Schneider Electric spojuje své síly se společností Western Power, to je australská firma, v oblasti inovativního přístupu k energetické flexibilitě. A teď dobře poslouchejte. Schneider Electric je celosvětově působící francouzská společnost, působící v oblasti elektrotechnického průmyslu a je nástupcem strojírenského a zbrojního koncernu Schneider et Cie. Své síly potom spojila se společností Western Power v rámci pilotního projektu. Jehož cílem je umožnit podnikům západní Austrálie prostřednictvím maloobchodníků s energií. My je známe pod názvem Solární baroni. Spravovat své distribuované energetické zdroje. A ty mají zkratku DER. A teď pozor, za úplatu a zároveň poskytovat podporu této síti. A jenom tady ještě vysvětlím, že Western Power je společnost vlastněná vládou západního australského státu, která je odpovědná za budování, údržbu a provozování elektrické sítě, která spojuje více než 2,3 milionu zákazníků s tradičními a obnovitelnými zdroji energie. Takže oni tady potom podle toho článku mají prostě v plánu na celém západě v Austrálii vybudovat tyhle ty DER sítě, což jsou ty mikrosítě, oni to nazývají, kde vlastně se budou na domy, řekněme na administrativní budovy a všude, kde to půjde, tak se budou instalovat ty solární panely a samozřejmě tam bude potřeba proto obrovská spousta těch litiových baterií. A proto oni to litium tak strašně potřebují. Jak je do toho zapojená potom ta státní firma Western Power, tak ta by potom měla vlastně ty sítě jako řídit. Podle toho článku řídit je i pomocí toho chytrýho softwaru na dálku a vlastně ti uživatelé by potom měli mít možnost ve špičce být napojeni na tu normální velkou síť a mimo špičku třeba využívat ty energie z těch baterií. Jo? Takže to je jenom tak ve zkratce to, o čem oni vlastně to, co mají v plánu. A je jasný, že pro 2,7 milionu lidí prostě ty baterie, to já si ani to množství nedokážu představit, co tohle to spotřebuje. Jinak znova se odkazuju na odborníka v energetice Hinka Berana a znova připomínám, že asi za 14 dní tady bude znova, budeme se bavit o jiném problému, kterým mi je už informoval, ale ty podrobnosti nevím, nejsem odborník. Ale on říkal, že ta
obnovitelná, takzvaně ekologicky čistá energie je fáma, že to není pravda. Protože když si vezmete výrobu těch solárních panelů, jejich trvanlivost, jejich likvidaci, stejně jako větrníků, kteří mají omezenou životnost, ano, tak najednou se zjistí, že ono to žádné takové zase výhodné a ekologické není. Není. Protože nikdo neví, jak se budou likvidovat ty vysloužilé větrníky. A ty větrníky vysloužilé jsou velmi rychlé, protože tam dochází k velké námaze materiálu. A teď, když byl na podzim ten vichr nad Německem, tak jsem viděl video, jak tam ty větrníky byly ohnutý, polámaný, jako se ohnuli. Jo, ty jsou na výměnu. Stejně tak s těmi solárními panely je problém, protože on říká, že se tam je nějaký křemečík složení nějaký a to, on to ví, já to nevím. Takže to je jenom humbuk, aby někdo si vydělal peníze, ano, ale jakmile se zruší uhelný a jaderný elektrárny, tak svět se zvrátí kloučím. Ano, naprosto. V tom s tebou souhlasím, mimochodem, já jsem viděl jedno křídlo z toho větrníku. To je obrovský, asi jako když si člověk za sebe postaví tři, možná ještě delší, nákladňáky s návěsem. Hmm. To je něco nepředstavitelně obrovského. A máš pravdu, i Němci mají velký problém ty starý vysloužilý větrníky recyklovat. Oni ty starý větrníky se snaží rozprodávat. Jo? Když mají třeba novější, modernější, tak oni se snaží rozprodávat do soukromých jako do soukromého vlastnictví. A co se týče lítia, tak já vím, nebo jsem četl někde zprávu o tom, že výrobci právě těch automobilů, těch elektromobilů, oni, když ním někde schořelo auto, myslím, že to byla Tesla, tak nikdo tu baterku, prostě ten vrak nechtěl si vzít, protože nikdo nechtěl vzít zodpovědnost za likvidaci právě toho akumulátoru. Jo, takže tohle to jsou ještě věci, které nejsou stále dořešené. A tam o té ekologičnosti je vlastně spousta dalších otázek. A když už jsem narazil na Teslu, tak jenom chci taky ještě připomenout, že tady v Brandenburg, v Braniborsku, se staví obrovská fabrika, právě americká Tesla jí tu staví a tam by se měly tedy vyrábět taky ty elektromobily. Teď tam s tím mají trošku problémy, protože to staví na takovém místě, kde moc nemůžou, řekněme, sehnat za prvý pracovní sílu a za druhý mají tam nějaký neschody s Volkswagenem. Takže tohleto to jsou problémy, které v podstatě nás jako v rámci tohoto čekají. No. Já bych dodal k těm Teslám nebo k těm elektromobilům. Hmm. Ono je velice často hořej. Oni tam velice často chytnou a hasiči to nedokáží ničím uhasit. Takže teď, když hoří elektromobil, a to se stalo i v České republice, tak se v některých těch, já nevím, jak se tomu říká, u těch hasičáren, těch speciálních nějakých, těch jednotek hasičských, profesionálních, tak jsou speciální vany s nějakou kapalinou, do které se ta hořící auták ponoří a tam se nechá buchví jak dlouho, protože nikdo neví, jak to uhasit. To je jedna věc. A druhá věc, četl jsem nedávno, protože já si hodně čtu o těch autech na internetu, že žádné auto se spalovacím motorem, ať už benzínovým nebo naftovým, nestrácí na hodnotě tak, jako elektromobil. Po roce spotřeby elektromobil
je v podstatě neprodejný, protože ta kapacita té baterie prý poklesne za rok o 20 až 30%. A tím se samozřejmě zvýší počet nabíjení a sníží dojezd. Já se domnívám, Zdenku, že ta cesta elektromobility je slepou cestou. Teď jsem někde četl, že se usilovně vyvíjí motory na vodík. To by byly v podstatě velice čisté, velice levný provoz a ty by mohly nahradit nejenom ty spalovací motory klasické, ale především ten nesmyslný elektrošílenství v těch autech. Ale promiň teďka jenom jednu věc velice důležitou. Určitě. Já mám prosbu k vám, kteří nás posloucháte a jste z Brna, vážení přátelé. Já jsem tady četl, že na Aeronetu se psalo, že ve čtvrtek lítal nákladní letoun firmy DHL Express Česká republika, přiletěl podle těch letových radarů, přiletěl z Lipska, kroužil nad Brnem a bez přistání odletěl zpátky a přistál v Lipsku. Aeronet tvrdil, že rozhazoval nad Brnem koronavirus. A tady čtu, že ta přepravní společnost DHL zvažuje právní kroky, ale hlavně, poslouchejte dobře, vážení přátelé, já bych potřeboval od vás, bych potřeboval svědectví. Firma vysvětlila, ta DHL Express Česká republika, že letadlo kroužilo nad Brnem před plánovaným přistáním kvůli mlze, a posléze se muselo vrátit do Lipska, protože ta mlha nepřestávala. A já se chci zeptat vás, našich posluchačů z Brňáků, zdali ve čtvrtek ráno, tady nepíšou v kolik hodin, ale ve čtvrtek ráno, jestli byla vůbec v Brně, v blízkosti toho letiště, mlha. Protože já bych totiž nedal ruku do ohně za to, ale on ten Aeronet a pan VK někdy má informace, které jsou pravdivé. Jo, protože, a proto bych vás prosil, pošlete mi vy Brňáci, kteří si na to pamatujete, jestli ve čtvrtek, to znamená včera ráno, po rozednění, byla v Brně taková mlha, že by letadlo nemohlo přistát. Takže budu se těšit na vaše maily. Tak představ si tohleto, jak oni... já bych se toho ani nebál. Tak vaše... Já nebál bych se toho věřit tomu, takhle to řeknu. Protože s tím onemocněním je to velice podivný. Máme 20. hodinu, Zdenku. My si dáme teď 4 hodinky přestávky a vážení přátelé, protože se vysílá ze studia Beta, tak můžete psát své dotazy a volat od 4 na 9, nikoliv na telefon studia Berlín, ale na telefon studia Beta, tedy 731 720 756. Já i Zdenek Chytra vám rádi odpovíme. Zděndo, ve čtvrt na 9 se budu těšit na slyšenou opět. Já také, na slyšenou. Je po přestávce a já volám Zdenka Chytru. Slyšíme se, Zděndo? Vláďo, slyšíme se, zdravím tebe a zdravím i posluchače. Já se chci jenom trošku omluvit. Nám do vysílání tady vstupuje amazonský papoušek, to jsou takový ty skřeky, který sem tam jsou slyšet, tak se moc omlouvám i tobě i posluchačům, já ho bohužel teď nemám kam jenom přestěhovat, tak jasně. To je jenom na vysvětlení. Tak to už to známe. Ono. Já jsem měl tady pořad právě z chalupy pana Berana a on je taky chovatel papoušku a taky tam řvali, takže je musel na druhou polovinu přenést do jiných místností. Naštěstí měl kam. Tak, no, já bohužel nemám, no. Zdenku, měl jsi tam ještě něco naplánovaného, že bychom něco probrali, než dáme prostor posluchačům?
Já ještě jenom mám tady doplnění, protože vlastně ta zpráva, o které já jsem hovořil z toho ekonomického fóra, tak ona obsahuje jeden velice důležitý a zásadní odstavec. A jestli dovolíš, já ho jenom odcituji. Samozřejmě. Plán je součástí státní energetické transformační strategie, tedy v té Austrálii, která nastiňuje opatření, která je třeba v příštích 5 letech přijmout, aby bylo možné plně využít potenciál, výhody a hodnotu malých zařízení, včetně střešních solárních panelů, baterií a elektrických vozidel. Ten článek, vlastně je to ten odkazující článek od toho Světového ekonomického fóra a ten je teda už rok starý, ale je to samozřejmě v plném proudu, takže to naprosto koresponduje s tím, že vlastně do těch 5 let, do toho roku 2025, oni skutečně budou rozšiřovat ty mikrosítě obrovským tempem a obrovským způsobem. Proto já předpokládám, že velice brzo začne být i velká poptávka potom, i po tom českém lítiu. Tak to jenom na doplnění. Já bych se chtěl zeptat ještě na jednu věc. Ty, když jsme se bavili před vysíláním, tak si taky říkal, že se nedivíš Australanům, protože oni Australani mají také v plánu přejít na tu zelenou energii. Ano. Tak jestli o tom máš něco víc? Mm-hmm. To je právě součástí té energetické firmy a té francouzské firmy Schneider Electric, protože my víme, že Francouzi jsou známí tím, že rádi, a teď to řeknu na ostro a na drzo, rádi rabují v koloniích přírodní suroviny. Jo, tam v Africe pro svý jaderný elektrárny, uran a tak dále, tam o tom nemusíme moc diskutovat. No a teď, když přechází tady na tuto zelenou energii, tak samozřejmě oni si zase našli společně teda s těma spřátelnýma Australanama to lithium a v podstatě pokračují dál. No, takže to je k tomu, co bych jako mohl říct. Já tu mám samozřejmě ty články celý vypsaný, ale jsou to spíš takový jako odborný věci. Takže... Tak jdeme na dotazy. První SMS-ka, zdravím. Tak už jsme našli ty jeskyně paní Pekové. Jsou to letadla. To rychlé rozšíření viru z Číny bylo opravdu rychle, píše Petr z Norska. Já jenom dodám, paní doktorka Peková prohlásila, že tady už máme 3. typ viru a čeká 4. a další, na které ty původní vakcíny nefungují. A jenom tak humorně prohlásila, že by jí zajímalo, z které jeskyně ty viry vylétávají. Ale já tady řeknu ještě, já jsem teďka o přestávce četl komentáře k tomu článku o tom letadle, tam ti lidé, že by to bylo nesmyslné a tak dále a tak dále, ale ono to je Zdenku divný. Já ti řeknu jednu věc. Před časem, když se chystal ten lockdown, to já tomu říkám uvěznění lidí, ano, já taky. Tak já jsem jel a už jsem tady delší dobu neviděl lítat ty chemtrailsový letadla, jo. Já jsem v sobotu dopoledne tehdy, bylo jasno, sluníčko, a já jsem musel někam zajet a já jsem byl překvapený, jak to nebe bylo jak čtverečkovaný papír. Jedna čára příčně a druhá podélně, čtverce. A hned na to, za nějaký čas, jsem četl v mainstreamu, jak se enormně navýšily počty pozitivně testovaných lidí. Aha.
Já jsem si říkal tehdy, to snad není možný. Jestli to tady tak narůstá, protože se jednalo o prodloužení toho nouzového stavu, nebo jestli to mělo souvislost s tím letím, jak tady dělali. A to nebyl letecký provoz. My tady bydlíme u letiště Zdenku a tady vidíme každé startování, startující letadlo a každé přistávající letadlo, protože vzdušnou šarou jsme od toho letiště a nevím, asi 10 kilometrů. A ty nelítají ty letadla. A najednou to nebe bylo jak čtverečkovaný papír. Tak to je velice zajímavá zpráva i pro mě, protože tady v Berlíně je za normálních okolností na obrovsky hustý letecký provoz. Jo, to je jedno úplně, kde člověk je, prostě to není chvilka, kdyby člověk neměl nad hlavou letadlo. A vlastně od té doby, co se tady zavedly ty lockdowny, tak je obloha úplně čistá, úplně. Letadlo není vidět žádný, já jsem žádný neviděl, ani jedno. A jediný, co tady lítá, tak jsou helikoptéry, zejména policejní, který monitorují teda lidi, jestli dodržují právě ty opatření. A oni teda těma helikoptérama například v zimě, když byly mrazy, tak rozháněli tady na Weissensee, myslím to bylo, helikoptérou vyháněli děti ven z toho jezera, když tam bruslili a to. Takže jako to jsou jediný vlastně mašiny, který člověk tady může na obloze vidět. Já jsem to video taky viděl, bylo to příšerného něco, to bylo opravdu nepochopitelný po mně. A takže já nevím, já většinou aeronautu nevěřím, říkám, že nevím, ale zarazila mě jedna věc tam v tom článku, že to letadlo, jestli se chystalo přistát v Brně a kroužilo, takže by lít kroužilo v 11 tisících metrech, tak tam se přece nechodí na přistání. Ne. Takže já nevím, jaký tam mají zařízení, ale vím o tom, že tady ještě když bylo před době předcovidové, tak byla mlha, že se dala krájet a ty letadla přistávaly a startovaly normálně tady z Ruzyně. Tak já nevím, třeba tam v tom Brně mají nějaký jiný letiště, nevím. Tak, můžu Vladimíre, ještě k tomu doplnit jednu věc? Ano. Já jsem, myslím, že to bylo minulý týden ve zprávách, zveřejnil zprávu, kterou, ač tedy hodně, jak se říká, zahrabanou a pouze tedy v písemné formě, nebo v písemné formě, přinesla veřejnoprávní německá televize, tak to byla zpráva, která mě velice zaujala, protože ta byla o tom, že univerzita v Hamburku vlastně se přišla na to, že ten koronavirus skutečně vše naznačuje tomu, že je uměle vytvořen a že utekl z laboratoře. A už to byl třetí mainstreamem zveřejněný vlastně případ toho, kdy přinesli zprávu o tom, že ten virus je umělý. Jo? Takže to bylo překvapující. Proto mě velice zaráží ty útoky na paní Pekovou, protože její tvrzení potvrzují další odborníci na, řekněme, vysoký úrovni. Tak jenom to pro doplnění. Jinak existuje tady, já už jsem o něm hovořil a jenom to zopakuji, existuje americký prestižní lékařský časopis jenom pro určité opravdu vrstvu vědeckých lékařských kapacit, American Medical Journal se to jmenuje, je to placené a nemůže se tam dostat nikdo. A já mám známého lékaře, který tam do té vybrané skupiny patří a tam v tom časopise se psalo, samozřejmě to je podmínka perfektní znalosti angličtiny, tak se v tom časopise psalo o tom, že ti američtí lékaři zabývající se virologií uznávají paní doktorku Pekovou jako jednu z největších světových odbornic na viry, na koronaviry, tak tam to bylo napsáno.
A tady se nehodí, protože ona říká pravdu a jak známo, tak v našem státě se pravda nenosí. Proto jsem hrál tu písničku Pravda a lež. Ano, to ani v Německu, Vladimíre, to ani tady ne. Ono to je po celém světě teďka v podstatě. Podívejme se na Spojené státy americké, že? Ano. Tak další tady máme SMS-ku. Dobrý večer. Elektromobily mají zákaz parkovat v parkovacích domech a krytých stanicích právě z bezpečnostních důvodů, o kterých jste hovořili. To by při masovém nasazení vedle energetického kolapsu způsobeného dovolením přineslo i ucpání evropských měst, sídlišť a tak dále. Idioti však dál na technologii v plenkách s více zápory než přínosem šíleně tlačí. Jak vnímáte tyto neslučitelné směry a protiklady? Pozdrav a přání zdraví posílá Jirka z Pardubic. Tak Zdendo, povídej. Ano, já se přeplnění nebojím, protože plán je takový, že ty auta, ty elektromobily rozhodně nebudou mezi lidma v takovém počtu, jako jsou benzínový a naftový auta. V podstatě je bude moci mít pouze někdo, to za prvé. A za druhé, já jsem se s tím taky setkal, i tady v Německu, že skutečně některé garáže, třeba v obchodních centrech, tak také nedovolují vjezd těmto vozidlům právě z bezpečnostních důvodů. Já to vidím taky, tady u nás to je taky, že tam je cedule, že tam je do těch podzemních, dvoupodlažních podzemních parkovišť zákaz vjezdu elektromobilů. Nicméně jsem přesvědčený o tom, že cena těch elektromobilů bude ještě zvedat se. Já jsem četl takový materiál o tom, jak si to představují ti nový světový řád, a ano. To ten, že ty automobily by měla jenom ta privilegovaná nejvyšší vrstva v těch státech, to byly ty gubernátoři a podobní. Mm-hmm. A pro plebs, tedy pro obyvatele, ty automobily, že by vůbec nebyly dosažitelné. Ano. Jo, takže je tady všeobecné chudnutí světa a tak dále. Ano. Takže těm lidem by nezbývalo nic jiného, než si pořídit snad koně nebo vosly. No, já jenom tohle to zase doplním. Oni existují iniciativy, které právě se zabývají hromadnou dopravou, nebo řekněme masovou dopravou, protože tou chtějí nahradit to vlastnictví těch soukromých aut, takže to jenom pro doplnění. Já se k tomu ještě vrátím, ale teď máme telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady panové, tady Bohdan ze Slezska. Chtěl jsem vám poděkovat za perfektní pořad, vám to dneska perfektně vám to ladí spolu a jako navážu na ten, jste říkal pravda, lež, teďka tady na Severní Moravě budou zavírat ty šachty letos. Ano. A ten Andrej Babiš se strašně holedval, že, jako, že udělal to, jak nám bulíkoval nosy, že toho Bakalu požene k soudu. A teďka víme, že spolu sedí v Aspen institutu a 4 roky uběhly a zase nic, takže a kluci, co tady sousedí a z rodiny mám, co dělají na šachtě, říkají tam ještě uhlí na dalších 30 let. Na dalších 30 let. A že jako chtějí to zavřít, takže já přijdu o prací a vidím, jak to bude i tady ty podniky u nás tady, takže uvidím, jak to bude. No. Tak jen co mi na to řeknete. A jinak perfektní pořád a děkuji za všechno. Díky za uznání. Nám to se Zdenkem vždycky ladilo. Já jsem chtěl právě říct děkuju. Dobře, tak mějte se zatím. Mějte se, naschle. Taky. Já jenom dodám k tomu zavírání těch dolů. Mm-hmm. Tak já jsem dostal, teda předně jsem si přečetl, že i v Německu jsou zásoby uhlí na zhruba 50 až 100 let. A že jsou zavřené doly právě proto, aby se nevyrabovaly. A udržují ty šachty tak, aby byly eventuálně v době nouze použitelný. Ano. A totéž se děje tady u nás. Nemá to jít, podle mě, a Zdenku, já nevím, tvůj názor by mě zajímal taky, ale podle mě to nemá jiný význam, než co nejvíce lidem znepříjemnit na téhle země kouli život.
Tak naprosto, naprosto s tebou souhlasím. Tvůrci toho velkého resetu sice tvrdí, že oni chtějí stejný blahobyt pro všechny na této planetě, ale opak je pravdou tak, jak říkáš ty, a to pod záminkou právě záchrany planety a klimatu. Přesně, přesně tak. Já jsem říkal, že se ještě k něčemu vrátím a teď jsem zapomněl, co jsem to chtěl říct. Tak předtím, no. Jsme se bavili před tím telefonem. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Hajková, dobrý večer. Já vás zdravím, paní Hajková. Pánové. Dobrý večer. Já jsem vám volala, Zdendo, taky zdravím. Já jsem vám volala možná před dvěma měsíce, jestli se vzpomínáte ohledně toho Nesara Gesara, už to teď je celkem aktuální téma. Ano. Ale proto teď nevolám. Volám na tu vaši výzvu těch Brňáků. Já tam mám z Tišnova a tomu problému ohledně toho chemtrails, jak jste řešili. Tak já se mu věnuju od rána a jenom bych tomu ten svůj postřeh chtěla posluchačům předat i vám samozřejmě. Ano. Dnešní. Takže pan Volný tady tuhle tu věc zveřejnil ráno kolem 9. dneska. Já jsem jeho příspěvek sdílela s tím, že samozřejmě chemtrail sleduju nad Tišnovem už po dobu celého roku, fotím si to a snažím se velmi opatrně informovat jako spoluobčany, ale ono to moc nejde, ono tomu lidi prostě nevěří. Jo? I přesto, že jim to právě lítá nad hlavou do kříže, nebo ty čáry jsou nad hlavou třeba do kříže. A tenhle ten příspěvek, já jsem dnes ráno toho pana Volného, poslance našeho, sdílela a samozřejmě pak jsem měla svoje povinnosti s dětma na online výuce a podobně. A za 3 hodiny jsem si všimla, že ten příspěvek, co jsem sdílela, mi zmizel. Zmizel i ty komentáře, včetně těch fotek a tak dále, co jsem já sdílela a spolu s dalšími, co to sledujou lidmi, co tam posílali komentáře panu Volnému. A samozřejmě, když jsem potom pátrala na jeho stránkách, on to měl taky vyfiltrovaný. Taky už tam tu zprávu neměl. Cenzura proběhla. No a potom odpoledne, samozřejmě jsem poinformovala rodinu a tak, že to teda není konspirace, že to je realita, že já už jsem opravdu jako o tom přesvědčená. Dopoledne jsem si sedla a podívala jsem se ještě na tu mapku, než to smazali. A opravdu ta dráha letu byla někde na úrovni Veverské Bytýšky, to je od nás, já nevím, cirka asi 20 kilometrů. A když jsem teda se, a opravdu 4x okolo Brna, tak jsem si říkala, co pak máme v Brně asi strategického, co pak asi u nás je tak zajímá, že teda letadlo letí z toho Lipska do Brna, 4x obletí to Brno a pak se teda zase vrací. No a nepřišla jsem teda zatím na nic, tak je to ve fázi sledování. No a jak jsem teda potom zmínila odpoledne, tento příspěvek zmizel, ale objevil se na stránkách Chemtrail Slovensko, který sleduju, a potom ještě samozřejmě Ironet, že jo, a pan Volný, a teď vy o tom mluvíte, jo, takže je to teda hodně jako zapeklitá situace, myslím, že cenzura bude probíhat hodně tvrdá i nadále, nicméně stránky toho Chemtrail Slovensko sdílím dál, sleduji a co se týče, tak teď jsem to mluvila ze sousedy, je to asi 10 minut, tak jsme se shodli na tom, že včera ráno mlha nebyla tady na Brněnsku a Tišnovsku. Protože já jsem vyběhla s batoletem ven nějak ve 9:45 a to vím, že bylo jasno. Bylo fakt jako hezky. Jo? Takže si nemyslím, že by něco takového mělo být ohledně mlhy, že teda letadlo nepřistálo kvůli nějaké mlze. Tomu prostě nevěřím. Nicméně určitě v téhleté době pan VK o tom mluví na konkurenčním rádiu. A toho si teda poslechnu až po vás za chvilku, vždycky, anebo zítra, nebo druhý den vždycky poslouchám. Takže věřím tomu, že se o to lidi začnou konečně zajímat a že jim to dojde, že opravdu je to řízené. A jestli se nepletu, tak 2 měsíce zpátky, nebo měsíc, teď nevím, mě už to taky běhá celkem rychle ten čas, nějaký německý pilot se údajně účastnil nějaké demonstrace v Německu, ale fakt nevím teď přesně, kde to bylo. To už fakt si nevybavuju. A on tam přiznal, že přiznává svým spoluobčanům a v ruce, že má důkazy a dokumentaci, že byl najat armádou a na německé obyvatelstvo a svoje občany nebo spoluobčany opravdu pod záštitou armády sype tady tyhle ty těžký kovy, já nevím, spory, plísně a tak dále, včetně teda těch věcí, které způsobují
příznaky toho covidu. To nebude asi jako covid jako samotný, jako takový, ale asi něco, co způsobí právě ty respirační problémy. Mm-hmm. Takže já jsem, tomu asi za mě. Já jsem viděl video, ono bylo natočené video a byly tam i fotografie těch vnitřků těch letadel a přesto ty oficiální místa tvrdí, že to není pravda a že ty fotky jsou fejky. Tak. Ano, ano, strašně se to popírá. A pane Kapale, kdyby na tom fakt nebylo nic pravdy, tak to přece vydrží díl jak 3 hodiny, tyto příspěvky na internetu. Přesně já tak. Nevím, celský rozum. Přesně tak. Tak jo, díky moc, vyjádříme mějte se k tomu. Mějte se moc hezky a děkuju vám, jste fakt super chlapi. Mějte se. Nashledanou. Zdravím. Tak Zdenku, prosím. Zdenku, chceš něco k tomu dodat? Já jenom k tomuhle tomu dodám, že letadla, které rozprašují určité látky do vzduší, tak nejsou žádnou konspirací. Tohle se dělá od 50. let a i dneska, zejména ve Spojených státech amerických, a oni těma látkama se snaží samozřejmě první řadě ovlivňovat počasí, protože Amerika, tam ty velké pole a tak dále, oni potřebují, aby jim tam pršelo, takže to není žádná konspirace, to prostě takhle je. Jo, to lze z normálních oficiálních zdrojů získat. Takže pokud někdo vyfotí vnitřky takovýchto letadel, tak na tom není nic konspirativního. Co se týče chemtrails, toho rozprašování těchto z těch různých látek, které mají potom negativní vliv na lidi, no tak samozřejmě tady už roky jsou určitý indicie k tomu, že tomu tak může být, nebo že tomu tak je. A je opravdu s velkým udivením, že se tyhle ty čáry právě v České republice takhle ukazují. Protože já znovu říkám, že tady v Berlíně, kde je normálně hustej provoz, prostě za těch lockdownů nebyla ani jedna čára. Ani jednu jsem tu neviděl. Tak to je jenom můj takovej postřeh k tomu. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, tady je Petr Rusinov. Pánové, prosím vás, jenom bych popravil paní. Paní to posuzovala s Tišnou a to Brno. Já to mám opravdu kousek. A včera ráno jsem odbočoval na Rohlence, což je vzdušnou čárou od Slatiny, od letiště, asi 5 kilometrů. Byla mlha do 10 hodin, naprosto úplně až nezvykle hustá. Jo? Byla fakt opravdu velká mlha. Jako, chci to jenom upřesnit, jo? Vůbec nic ve zlým. No? Ale paní to posoudila z Tišnova, já to říkal z Brna. Nebo přímo takzkovo ty Slatiny. Jo? Ano. Tak jenom takové upřesnění. Byla fakt velká mlha, minimálně do 10 hodin. Hodně velká mlha. Dobrý, to je všechno. Jo? Díky za informaci, to jsem chtěl vědět. Za málo, nasle. Naschledanou. Tak to je přesně ono. Ono teďka máme, v podstatě mlhu může mít kousek a za kousek už není, ale k tomu chemtrails. Já jsem četl vyjádření, bylo to na mainstreamu, o tom, že se skutečně používají práškování a říká se tomu stmívání, a je to kvůli tomu, aby se globálně neobteplovala planeta, takže oni tam dávají nějaký hliník a nějaký sajrajty, aby ty ultrafialové paprsky se na tom zachycovaly a neohřívaly země kouly. Takže co tam přidávají k tomu, nevím. Ale já jsem měl před časem pořad o tom a měl jsem materiál z německé laboratoře, která si tu chemtrails nabrala do speciálního letadla a oni tam psali, že v tom bylo polovino Mendelejevovy tabulky. Ježišmarja. No, takže mám to někde v archivu. Tak, vezmeme další telefon. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Václav z Plzně. Já teda si myslím osobně o tom nějakým přeletu a nějakým kroužení. Ano, ty společnosti, dneska je omezená letecká doprava, jen se dopravy vyplatí, naučtovat tomu odběrateli zpátky cestu tam a zpátky marnou, protože se nedalo přistát a
tak to je, tím nejde o nic jiného než o zisk. To, co jste řekl předtím, to je pravda, jde o zisk. Kdyby oblítli třikrát planetu, tak je to jedno. Oni dneska dopravy jsou omezen, podívejte se, i teď teda, dřív se, v tom začátcích toho lockdownu, nebo já nevím, co to bylo tenkrát, tak to dopravy nad Plzní bylo čisto. Tam jste neviděl čárku, letadlo přeletět nic. Dneska už to lítá normálně celkem, ale ještě ne v takové míře, jako to lítalo před rokem. Takže podle mě je to normálně jenom ekonomická těch aerolinií, protože si potřebují vydělat. Mají spoustu letadel, které jsou na zemi. Díky, naschledanou. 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 Tak v tom je to pravda, my jsme se o tom v podstatě bavili. Ano. Tak další tady píše právě náš spolupracovník Lubomír Ajmut. Zdravím, nejsem sice z Brna, ale z Jihomoravského kraje. Husté mlhy teď tady bývaly v různých místech skoro každý den. O pár kilometrů dál klidně svítilo sluníčko. Takže to byl zřejmě případ těch dvou volajících, kteří nám, paní říkala, že tam bylo jasno, od Tišnova a ze Slatiňan pán, že tam mlha byla. Takže já jsem si to chtěl jenom ověřit. Takže děkuju moc. Tak vemu další SMSku. Zdravím, pánové. Celá staletí v historii piráty napříč zeměmi věšeli. Myslíte si, že banda politických gangstrů, která se za ně označuje, a jistě nenáhodou, když mají mnoho společného se zločinci období minulých, tak zda by mohli způsobit i návrat k té velice prospěšné očistě společnosti, jak byla vykonávána v minulosti, píše Jiří z Pardubic. Já jenom dodám, Zdenku, že jsem tady měl před časem kapitána 3. třídy námořní plavby, který velil několika lodím na moři a plaval taky ještě za dob, když jsme měli vlastní námořní lodě. A on říkal, že do dneška je v námořním právu možnost piráty věšet na ráhno. Že se to z toho 17. 18. století z toho námořního práva jaksi zapomnělo vyndat. Aha, tak to je zajímavá informace, to jsem ani nevěděl. Jo, takže to. A další ještě věc. O tom jsem se bavil s panem doktorem Davidem. Zatímco z celé západní Evropy se do Evropského parlamentu dostal jeden jediný člen pirátské strany z celé západní Evropy. Z České republiky tam jsou hned tři. A já se tě zeptám, Zinku, umíš mi vysvětlit, jak mohli lidi volit do Evropského parlamentu pirátskou kandidátku, která zveřejněna na sítích jak Šňupek Cox a jak odhalená masturbuje různými předměty. Takový videa mi poslali naši posluchači, já jsem to předtím tam nezaregistroval, ale když jsem o tom mluvil, tak mi to nějaký náš posluchač, který si to stáhnul, tak mi to poslal. No já jsem, my jsme se na to zase dívali, já jsem říkal, no to je strašný, kdo tuhle tu ženskou mohl volit do Evropského parlamentu. Myslím, že se jmenuje Gregorová, ale nejsem si tím jistý. Tak co já tomu říkáš? Já jsem ty videa viděl taky. A podle mýho úsudku to prostě tuhletu osobu volili zdegenerovaný, mladí a můžu říct klidně i rozmazlení lidé, kteří nevědí roupama, co by a takovýhle věci jim zjevně imponují, protože já proto jiný logický vysvětlení jednoduše nemám. Já taky ne. Já taky ne. Ale tady je aspoň vidět, kam až došla degenerace našich mladých ve školství, že v celé západní Evropě už poznali, co jsou piráti zač a my tam pošleme hned tři. A škodí České republice. Já ale jenom bych tady chtěl říct zase z pohledu té německé strany, že tady má obrovskou sílu třeba strana zelených, Die Grünen, a to je úplně stejná katastrofa, jako jsou piráti, dokonce možná bych řekl ještě větší, protože to jsou úplný už
za prvý ekologický fanatici a za druhý jako jejich prorodinná politika, a to už je desítky let, jako s pedofilním směřováním a podobně, to prostě to je něco otřesného. Takže přitom tato strana, Die Grünen, v podstatě získala v posledních volbách tady v Německu neuvěřitelnou sílu a neuvěřitelný počet hlasů. Jo, nechápu to. Prostě ta dekadence té společnosti je opravdu na postupu takovým, že jako mě osobně z toho běhá mráz po zádech. Jinak čeští piráti jsou jenom maskovaní zelení. Nic jiné to není. Taky jsou ve frakci zelených v Evropském parlamentu. Takže jsou to ekošílenci, kteří by snad nechtěli... No já jsem četl, Zdenku, co na to říkáš? Já jsem četl takové... Dostal jsem odkaz, možná jsem to přeložil špatně, ale bylo to od někud nějaké, bylo to z Norska, a tam ty ekologický šílenci řvali proti těm jaderným elektrárnám a uhelným a tak dále a tak dále. A když se ten jeden redaktor, tam to bylo popsáno, zeptal té 16-leté zelené aktivistky, kdyby zavřeli všechny elektrárny, tak kde by asi brala elektriku, tak ona řekla, no přece ze zásuvky. Ale znova říkám, prosím vás, berte mě z rezervoru, třeba jsem to špatně přeložil, jo. Ale takhle jsem si to přeložil. No, takhle ale to... takhle ty mladý, bohužel, takhle ty mladý přemýšlej. Jo, to i tady v Německu, to jako z některé, nebo řekněme s těma mladejma, který jsou těma levičáckýma, já se omlouvám, že to tak říkám, ale on tak prostě je, ideologiema chycený, tak to je úplná katastrofa se s nima bavit. Protože oni v podstatě, jak si teď uvedl ten příklad, tak oni proti něčemu švou. Člověk, když jim to vyvrátí nějakým argumentem nebo otázkou, tak oni jsou okamžitě agresivní. Ano, ano, ano. A nebo přijdou s takovouhle tupou odpovědí a oni jsou sami ze sebou spokojení, ale to je na tom to nejsmutnější, jo. Takže to prostě... Mě, jeden můj známý, který se potom, byl to můj profesor, který se potom stal mým kamarádem, tykali jsme si, navštěvovali jsme se až do jeho smrti, tak ten mi vždycky říkal, víš, Vladimíre, blbec nikdy nepozná, že je blbec. Kdyby to poznal, přestal by být blbcem. A měl svatou pravdu. Měl svatou pravdu, už je tam hodně dlouho. Tak já jenom ještě k tomu, co napsal posledně Jiří, jestli ty piráti by náhodou nepřispěli k očistě společnosti, já se nedomnívám. Víte, já jsem dneska četl nádherný článek Ivana Davida a odkazem na Jaroslava Baštu. S oběma se chystám si udělat zase nějaký pořád. A hlavně se jednalo o jednu věc. Je u nás v České republice nutné nastartovat národní obrozy. Protože my jsme v současné situaci, naprosto ve stejné situaci, jako byli Češi pod Habsburky, kdy tím českým jazykem nádherným mluvil jenom venkovský lid a služební. Všichni ti lepší lidi mluvili německy a ti úplně nejlepší se snažili mluvit francouzsky. A já jsem přesvědčený o tom, že to národní obrození by se mělo podporovat, že bychom ho měli znova rozeběhnout. Já se o to snažím celá léta, už jenom tím, že nehraju zásadně zahraniční písničky. Jediná výjimka, kterou hraju, když tady mám pořad o druhé světové válce, tak tam posílám Svatou válku Alexandrovců, protože se k tomu vztahuje, ale jinak hraju jenom český písničky a slovenský písničky, protože se snažím to češství
v těch našich posluchačích posílit. Oni jsou vlastenci, obrozenci, ale musíme to udělat na nějaké širší bázi. Tak jdeme dál. Dobrý večer, proč by to letadlo nemohlo nouzově zaletět do Vídně? Je to tam přeci za humny. Zdravím, Ema. Paní Emo, je, ale nevím proč. Je to podivné. Zdenku, co ty myslíš, proč nezaletěli do toho? Tak asi by to nebylo ekonomicky výhodný nebo vhodný. Asi. Mám tady dotaz. Dobrý večer. Pánové, jak se vám zamlouvá ten lockdown? Píše posluchač Jaroslav ze středních Čech. Ale já vemu teďka telefon, volá Pepa, takže musíme Pepu vzít. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, Vladimíre, dobrý večer, Zdendo. Vážený pane Kapale. Ahoj, Zdendo, já se chci jenom vyjádřit, když vidím všechno tohle, co se děje kolem nás a jak na tom jako Česká republika jsme, tak já úplně pomalu přestávám mít jakoby nějakou důvěru ve volby. Jo, když vidíme tady, aby se zachránili prostě lidské životy, aby se použil nějaký lék, tak se čeká, až nám to schválí nějaký komisaři tamhle z Evropské unie. Jo, tady je vidět, že jsme úplně totálně přišli o nějakou suverenitu. Vůbec vlastně, co tam dělají ty poslanci, tam nemají ani teda co dělat, ať to rovnou nechají těm komisařům, že jo, prostě protože je to úplně šílený, co se děje. V té Americe to dopadlo, jak to dopadlo, že jo, tam si to udělali demokraté, tak jak oni potřebovali a opravdu já osobně ztrácím ve volby nějakou důvěru. To je můj pohled a jestli mi to Pepo, nestrácejte. Komunikace. Nestrácejte, já vám to vysvětlím. To, že budou cinknuté volby, na to bych dal krk a mám jenom jeden. Ale teď se jedná o jinou věc. Jedná se o to, aby lidé v České republice si vyvolili, co chtějí. A když by třeba SPD dostalo tolik hlasů, že by mělo třeba 20%, tak oni mu můžou 2-3% stáhnout, ale nemůžou mu stáhnout 10%. To je, takže tady to je. A druhá věc, všem vlastencům, nebo kteří se bojí toho, že by to tady ovládli Piráti, protože jakmile to, a to si musíme uvědomit všichni, jakmile by vyhráli na podzim Piráti, tak věřte tomu, že co nevidět, skončí Svobodný rádio a skončí všechny vlastenecké weby. To se přijme zákon a zakážou nás pod trestem smrti. Třeba, jo, nebo smrti ne, ale šílený pokuty. Proto právě vyzývám všechny vlastence, kteří to myslí dobře s naší republikou, ať si uvědomí, že to jsou naše opravdu poslední volby, v kterým můžeme něco změnit a netříštit hlasy nějakým magistrem Volným anebo Chcípl PS a dalšíma nově vzniklýma stranama. Nemá to smysl. Nemá. Jediný, co nás může zachránit, je hromadně volit SPD. To je jediná naše šance, protože pak se budou moct prosazovat ty odvolatelnosti a ta trestnost těch politiků a tak dále, co máme v programu SPD. Tak Pepo, a teď poslouchej i Zdenku, i ty. Ano. Já to musím říct. Pan Volný byl zvolen za SPD. Přišel Tomio Okamura krátce po volbách a říká, já tam mám dobrého poslance, vem ho do rádia. Jmenuje se Volný. Tak tady byl dvakrát. A potom přišly evropské volby. A pan poslanec Volný o kandidáce do evropských voleb rozhodovalo jednotlivý kraje a podle stanov mělo rozhodující slovo vedení té strany. A přišel tam pan magistr Volný s požadavkem, že chce být na prvním místě kandidátky do evropských voleb. Na což mu bylo řečeno,
že tam je Ivan David, ano, že to je tam, že to je, na tom je schoda vedení SPD, protože tam musí být člověk za prvé jazykově vybavený, moudrý a schopný, což projevil v politice už letité. Načež se stalo to, že pan Volný chtěl odstranit z předsednictva Tomia Okamury, a chtěl rozložit SPD jenom proto, že mu neumožnilo dostat se k velkým prachům. On totiž, když mu říkali, když jsi poslanec, a on povídá, evropský poslanec má mnohem víc peněz než poslanec České republice. Proto chtěl být první na prvním místě a proto došlo k té roztržce a on chtěl potom rozložit a zničit SPD. Tohle by si měli uvědomit všichni, kdo mu teď věří. Vždyť on lže, on nic nedělá. Prosím vás. Souhlasím. Já právě chci doplnit, doplním, je to z 200 poslanců nejvíce vyčerpal náhrady z našich daní. Skoro 2 miliony korun. 2,2 miliony 738 tisíc korun. Nejvíc. A za druhý chci říct lidem, opravdu si nemyslete, že on to myslí s vámi dobře. Jemu jde jenom o to, aby zůstal dále v tom parlamentu. U koryta, aby prostě pobíral a mohl vám tady dávat videa na Facebook a je to obchodník s chudobou. Tím on začal, jo. Takže opravdu nevěřím já magistru Volnému ani zamák. A já jenom jsem tady musel říct o tom, proč vlastně došlo k té roztržce. Jo, protože on chtěl být v Evropském parlamentu. Tak, Zdenku, já se omlouvám, musel jsem to říct. Muselo se to, ano. Děkuju za prostor, zdravím Zdenku, zdravím vás, pane Kapale, držme se a hlavně pevné zdraví všem. Dobrý den. Taky, naschle. Ahoj. Tak, Zdenku, chtěl by si k tomu něco dodat, nebo půjdeme na otázky další? Já jenom krátce, ano. Já jsem na Facebook napsal nedávno takový příspěvek, že budu volit pouze a jen tu stranu, která bude mít v programu, nebo má v programu odstoupení od pařížských dohod a agendy 2030 pro udržitelný rozvoj. Já jsem tím sledoval, kolik lidí má povědomí o tom, kde jaká strana se jakými tématy zabývá. A samozřejmě já moc dobře vím, která strana toto má v programu, která se proti tomuto staví, takže u mě je naprosto jasný, koho budu volit. Takže to jenom pro doplnění. Jasně. Já bych k tomu dodal, Zinku. Žádná strana nemůže mít takhle detailně rozpracovaný program, to by nikdo nečet. Ale no jestliže tohle všechno nám tady nutí Evropská komise, Evropská unie, a je tady strana, která už léta usiluje o to, abychom vypadli z Evropské unie, tak to je ta správná strana, ne? Je to přesně, jak říkáš, a vychází to z logiky věci. Ano. Tak jsem to přesně myslel, ano. Tak sice ještě je to, ale ještě tady jsou nějaké SMSky. Zdravím, přátelé, ještě k těm mladým. Konfucius když si řekl, učení bez myšlení je bezpředmětné. Myšlení bez učení je nebezpečné. Přeji pevné zdraví, Pavel Zičína. Pavle, a já bych je Konfuciovi ještě dodal, a nejnebezpečnější je učení úmyslných lží. A to se teď děje v našem školství. Ano, je to přesně tak. Tak další. Dobrý večer, syn byl dnes na testy, a i hned se cítí nemocný. Četla jsem, že na testech jsou nanočástice. Je to možné? Děkuji za pěkný pořad, Iva z Moravy. Zdenku, teď jsem hovořil já, tak jestli by si se k tomuhle mohl vyjádřit ty. Já nemůžu hodnotit to, jak probíhá testování v České republice. Já jenom můžu říct svůj poslední zkušenost z minulého týdne, a to z pondělka, kdy jsem byl u doktorky, protože jsem potřeboval něco na žaludek,
A ona mě, v podstatě oni do té praxe ani člověka nepustí. Doktorka vylezla ven před tu, vlastně na chodník, ten v takovém, já bych řekl, až protiradioaktivním obleku. A strčila mi špejly do nosu, špejly do pusy, do ruky mi vrazila na týden nemocenskou a řekla mi, my řešíme jenom koronu, nic, teďkon nic jiného pro vás udělat nemůžeme, děkujeme, nashledanou. A ano. To bylo vlastně celé, co jako se mi stalo. Ale že bych potom testování nějakým způsobem se cítil jako nějak hůř nebo to, to ne. Já jsem si zašel do lékárny, něco jsem si tam nechal poradit a jako ten žaludek jsem si dal do pořádku sám, ale jak říkám, jako tady s tím zkušenosti nemám, že by mi bylo po testování nějak špatně. Nevím, jak je to v České republice. Já taky ne, protože já jsem se nikdy testovat nenechal. Tak, a já jsem bohužel musel. No. Závažnou SMS-ku. Pane Kapale, už nepomlouvejte pana Volného, je to trapné, píše Hana z Jižních Čech. Vážená paní Hano z Jižních Čech, trapná, a to takže velmi, jste vy. Já pana Volného nepomlouvám. Já uvádím fakta. Doložitelná, prokazatelná fakta. Je mi vás neskutečně líto, že věříte člověku, kterýmu na vás vůbec nezáleží a na nikom jiném z téhle republiky mu nezáleží ani zamák. Jemu záleží jenom na svým prospěchu a na tom, aby se dostal ke korytu. Já budu moc rád, paní Hano, když s vaším přístupem nám už radši nebudete psát. Ne, že bych vás blokoval, já vás klidně přečtu, ale jste trapná vy, víte o tom slušným slovem nic, neznáte fakta, jenom sledujete to, co vám namluví, je mi vás líto, jste trapná a jenom si uvědomte, hlasem pro pana Volného volíte Piráty. Dobrou noc. Já to nechápu, tohleto. Tak, Zdenku, já jsem to schválně přečetl, že paní Hana z Jižních Čech, ta není ani jeden pořad, aby se o panem Volným nezmiňovala. Já ji neberu, zamilovat se může každý, ale takhle trapná, aby byl někdo a ještě to dává, že já někoho pomlouvám, já říkám fakta. To jsou doložitelné fakta. Tak, Zdenku, máme po deváté, já se s tebou... Ježiš, toto uteklo. Uteklo. Já se s tebou loučím. Doufám, že ten problém se brzo vyřeší, protože to je nepříjemný. Když tak si zítra zavoláme. Určitě, ti dám vědět. No, dej vědět, tak si dopad. A hlavně se drž. No a kdyby se něco dělo nebo to, tak není problém se domluvit a vypomůžu zase. Jo. Vladimíre, já ti moc krát děkuju. Dnešní vysílání bylo velice příjemný a pěkný. Opravdu se mi s tebou hovořilo velice, velice pěkně. Já ti přeju pěkný dobrý večer nebo pěknou dobrou noc spíš. Posluchačům taktéž. A já doufám, že my se zase někdy v budoucnu ve společném vysílání spolu určitě ještě uslyšíme. Já taky doufám, že se ještě uslyšíme a teďka si dáme na závěr nějakou písničku, abychom si zvedli náladu. Já tady chci vybrat nějakou pěknou, ale tak, já si myslím, že tam dám Věru Špinarovou, ta je výborná. Takže Zdenku, díky za spolupráci, jako obvykle se mi s tebou krásně spolupracovalo. Takže přeju ti, aby ti to všechno dobře dopadlo. Zajta si zavoláme a dobrou noc. A vám, vážení posluchači, přeju totéž a já se s vámi loučím až do neděle. Dobrou noc.